Zločinu je zde z blízké budoucnosti v Detroitu. Alex Murphy se vydal sundat nemilosrdný gang, ale místo toho je zastřelen a okamžitě vzkřížen svými zaměstnavateli. OCP, jako Robocop. Toto je jeho evoluce. Animované. V prvním filmu Robocop oblek je šedý titan s přidaným kavírem pro odolnost proti kulkám. Je naprogramovaný 4 hlavními směrnicemi, sloužící důvěře veřejnosti, ochrana nevinných, dodržování zákonů a neschopně jednat proti vyšším úředníkům OCP. Jeho oblek má skrytý prostor v noze, aby držel zbraň, zatahovací hrot, který má přístup k policejní databázi a infračervený režim. Navíc je povinen sníst dětskou stravu, aby udržel svou organickou hmotu. Má v úmyslu sundat kriminálníky, který ho zavraždili, a zatímco se bije, nakonec dokončí úkol a jde za svým spolupracovníkem skrupovaný a nedávno propuštěný nadřízený. Po celou dobu pomalu získává vzpomínky na svou lidskou minulost. V roce 1988 animovaný Robocop je odhalen. Má červené světlo na jeho hledí a místo kulek střílí lasery. Ale tato série není důležitá. Tak pojďme dál. V Robocop 2 je Robo okamžitě vyzván, aby zapomněl na své lidské vzpomínky. A jeho obek je tentokrát zbarven modře a lesklý. Je roztrhaný vůdcem kultu Kainem a jeho lokáji. Ale je znovu sestaven a přeprogramován OCP, aby byl přátelnější k dětem. Ale rychle se z toho vyhrabal. Mezitím se OCP pokouší vytvořit řadu následných Robocopů, ale oba se dopustí Robocide. Jejich třetí pokus o Robocopa 2 je monstrózní a obsahuje ruce jako drápy, světlomety, útočné dělo umístěné na rameni, beranidlo a minigun. Tento robot má také dvě další ramena, jednu vybavené plazmovým hořákem a druhé extra silnými svorkami. Je vybaven Kainovým mozkem a udělá cokoliv pro poluční drogu jménem Nuke, ale poté co zešílí, se původní Robocop vrátí, aby ho roztrhal na kousky. Robův oblek v Robocop 3 se změní zpět na šedý a Murphyho tvář vypadá úplně jinak. Nyní používá rameno kulometu, které obsahuje raketomet a plamenomet. Navíc používá jetpack, aby mu pomohlo sundat robotické samuraje a skorumpovaného žoldáka odehrávající se po prvním filmu. V seriále Robocop Murphy opět vypadá k nepoznání a jeho vnitřní součásti helmy jsou mnohem bledší. Nyní je vybaven nesmrtícími zbraněmi, jako jsou minikanistry s plynem, kluský spray s mazivem, silové pole a nafukovací airbagy. Občas se také spojí s užitečným kybernetickým duchem. Druhá animovaná show představuje mohutného tmavě modrého Robocopa s červeným vzhledem. Je schopen vytvořit jakoukoliv zbraň, na kterou si jen vzpomenete. Je dokonce vybaven airbagy, kuličkovými bruslemi, vrtulemi a v podstatě čímkoliv dalším, co by mohlo být užitečné. Oh, a může se připojit k Robo motocyklu, ignoruje předchozí televizní show. V Robocop temná spravedlnost Robo je kratší a má více zvětralý oblek. Prošel dalším faceliftem a jeho pokovení pod přilbou je zjednodušené. Tato série také představuje Johna T. Cable, který je sám nedobrovolně zabit Robocopem, ale je vzkříšen a obléká si svůj vlastní lesklý oblek s tmavším pokovováním, stříbrným hledím a extra pouzdrem na zbraň, což mu umožňuje čelit původnímu Robovi. V restartu v roce 2014 je Murphy roztrhán na kusy při bombovém útoku na auto, ale zachrání ho elegantní robotický oblek s pravou rukou bez brnění a hledím, který se může posouvat nahoru a dolů. Později upgradeuje na černý oblek s taktičnějším vzhledem. Tentokrát je krmen nitrožilně, dokáže běžet super rychlostí a zachová si lidskost a vzpomínky, ale jeho emoce lze potlačit, aby byl robotičtější. I tento robot má vlastní futuristickou motorku. Stejně jako původní Robo se snaží pomstit gengu, který se ho pokusil zavraždit. Stejně jako jeho skorumpovaného nadřízeného. Ale tento Robo bude žít šťastně se svou rodinou. Originální video najdete na kanále Telitanimated, kde najdete podobný videa. Doporučuji shlédnout.